dnešního videa a dneska to bude názor na hypebeasty. Hele, mámo, nemluv mi teď tady do toho, točím video, díky moc, jo? Pak ti koupím easy, až na to budu mít peníze. Takže za prvý názor na hypebeasty. Prostě jsou to vymaštěný, prostě mají mozek jenom na jednu věc a to prostě jako koupit si ty vole, já nevím, ty GZčka, nebo jak se to říká, pak nějaký ty babky, nebo co jako chci taky vypkat, co jako, a nějaký ty jako palisy a nějaký ty šaprýmy, nevím. Takže tak a jsou to prostě blbečkové, mají vymaštěný mozky, oni ráno stanou a hned jdou čekovat Supreme drop. Takže vám to řeknu takhle. Prosím tě, dobře, děkuju. Já nestreamuju, mámo, já točím video. A pak to dám na YouTube. Víš, co to je YouTube? Víš, co to je YouTube, mámo? No, to je správně. Tvůj syn bude slavnej. Takže tak, to je můj názor na hypebeasty a jsem taky hypebeasta, jako jo, prostě mám babku jako z toho, z AliExpressu, to se taky počítá a vlastně Littlefinger tričko, tady vidíte po tátovi 5 let starý, tričko z Tusy, prostě jsem to tamhle si to koupil od jednoho kluka, co to koupil z Kiku jsou nejlepší a takže to je vše, no, takže zdravím Mláďu syna je. Pokud se na to díváš, možná na to točíš reakci, tak jestli na to točíš reakci, tak tohle je vzkaz pro tebe. Seš fakt frajer. Ne, počkám, proč jsem ukázal fakáče? Já jsem neví... Seš fakt frajer. To je jako srdíčko a Jo, a to mělo být... Kurva. Láďo. Jedna, druhá, jo, tak si to spoj. Tohle je zatím konec pro dnešní video. Se uvidíme dalšího buď názoru, nebo tady ty píčoviny a prostě nebuďte hypebeasti a pokud jo, tak to nikomu nespěte. Vy změli, jo? Takže čus hypebeasti, jsem také hypebeasta. Ty vole, zase to vypne.